Ještě jednou přejeme krásné fotbalové pondělní odpoledne všem faninkám a fanouškům dobrého českého fotbalu. Poprvé se po dlouhé době hlásíme od kamer České televize z Ostravských Mazalů. To keep myself tethered to the days I tried to lose. My mama said, slow down, you must make your own shoes. Stop dancing to the music, I've got gorillas in a happy mood. Tradiční baníkovská zbraň, rozběhnutý Libor Žurek. Hravě obešel Šuškavčeviče a Baník si možná znovu poveze 3 body. To je přesně to, co říkám, že Libor Žurek je individuálně na tom na výši a dokáže to utkání otočit absolutně. Podle před Boleslavskou brankou, kam si naskakuje David Střídka a dává druhý gól v 78. minutě. Zvyšuje na 2-0 a přibližuje Baník Ostrava ke 3 bodům. Martin Lukeš rozehrál volný přímý kop. A je to gól! Čistá jasná. Yeah.